Tak, milí přátelé, dneska jsem zase na pasáži, prodávám tady korálečky, jo, tady je to takhle. Budeme se podívat, co to všecko máme. Takže zde máme korálky, náušnice, moje výroba, náramky tady máme. Tady máme chirurgická ocel, konečky tady jsou, korálečky, taky na 45, náramky pěkně. Kdo bude mít zájem, najde mě v Prioru ve Zlíně, v přízemí na WC, tam prodávám korálky od 8 do 18 za velmi levné ceny, jak vidíte. Takže mohu udělat i nějaký kurz korálkování, když budete chtít, a i áčkování. Takže, milí přátelé, zase se po dlouhé době vidíme, tak doufejme, že to všechno bude v pořádku. Takže dneska je čtvrtek, dneska jsem tady asi zhruba do 16 hodin. A je to byla, nakupující lidi nakupujou. A tady máme stánek s novinkama. A tak. Takže tak jsem ráda, že se zase můžu s vámi setkat, milí přátelé. Zítra bychom si mohli něco naháčkovat, ukážu vám to háčkování. A uvidíme, jak to bude. Takže se mějte hezky zatím. Přeju vám pěkný den, sluný, doufám, že bude sluníčko venku. Zatím to vypadá pod mrakem, ale tak doufám, že bude hezky. Takže přeju vám hezký den, milí přátelé. A zítra, zítra se uvidíme u toho háčkování, takže mějte se pěkně. Takže krásný den vám přeju.